základní škole Števcova se pořádá druhý ročník Čertovských hrádek pro děti z mateřských škol. Dneska tady jsou přítomny pouze 4 mateřské školy. Je to Zvoneček 1, Čajkovského, naše Števcova a Klíček. S tím, že dneska děti závodily ve štafetovém běhu s obratností, v hodu na koš, dále skákali panáka a házejí pískacíma šipkama. Dnešních Čertovských hrádek, tak jako loňského roku, se zúčastnili čerti i Mikuláši. Byli to tedy přestrojení žáci naší školy z 9. tříd. Dneska jsem si odnes do pekla 8 děti. Byli příšerní, byli zlobiví, měli špinavý pusy od sladkosti. Vůbec jsem jim nechtěl dávat ani žádný lízátka. Pochválili děti, které jsou hodní, a pokárali trošku děti, které jsou méně hodní. Ale všechny děti budou určitě odměněny. Děti jsou tady šikovní. Tady jsem slyšela několik krásných písní a musím říct, že mě opravdu potěšili. Konalo se rodičovské sdružení. Každý se ptal na děti, na povinné předměty, přikládání pod podkladem a strašení. No tak dneska tady bylo hrozně moc hodných dětí, rozdali jsme spoustu sladkostí, asi 4 košíčky. Ještě nám tady spoustu toho zbylo, tady hrozně moc hodných dětí, když teda někdo zlobí, takže je čertík Dagmar musel vystrašit. Čertí Mikuláši si nás našli, i ty nejzlobivějšího chudáka sportovce, který ho vystresovali, ale nedal se a dal pořádný výkony. Kapitáne, blahopřeji, diplom a jste pak dobří teda, jste maxi. Určitě budeme příští rok i nadále tuto soutěž dělat a ceny jsme zakoupili z peněz z grantu magistrátu města pro volnočasové aktivity.